Já jsem vám ukázal, že nejenom o tom kecám dobře, ale že to taky občas umím udělat. Takže teď to necháme na mladých a oni budou pokračovat na zadní noze, jo? Máte na starosti zadní nohu. Jinak to jsou žáci tamhle toho ústavu, střední školy řemeslný. Normálně tomu říkáme UMES. Vždycky jsme byli omezený. Ale vždycky jsme se tam něco naučili. А может не требует? Давай, нет. Не знаю, что есть, что я... Добрый. To dělali vždycky kováři, podej mi tu podkovu, to už tam nežela, no. Dokud má takovou nebaru, jak se nespálíte. Tím pádem tuto končistinu mám hotovou. Budeme se věnovat zadní končistině, tuto to vystydne. A já ji pak trošku poupravím. Tak jsem si teďka vlastně
přepasoval. Jo, přetvaroval jsem a přední podkový, to udělal zadní. To zadní kopyto je srdčitý, přední kopyto je oválný. Tu li to se ke mi tu li.